V případě ostravského procesu bylo souzeno i mnoho lidí, kteří opravdu neměli žádnou konkrétní vinu. To znamená, že nepřipravovali to protikomunistické povstání. Začali zavírat lidi a prostě takovým způsobem, kdo měl pivku na někoho, tak ho vzali na státní bezpečnost a tam ho zmlatili. Cílem těch politických procesů mělo být samozřejmě z hlediska té komunistické moci potrestat určité osoby za to, že nezdílejí tu představu o tom, jak má komunistický stát vypadat. Já jsem v té době prostě, jak zavřeli bratra, tak jsem dostal žloutenku a byl jsem na nemocenské. V prosinci přišli pro mě a já v domění, že je to kontrola jako z nemocenské, tak jsem říkal, a panové, a šel jsem k tomu, kde jsem měl nemocenský lístek a on už po mě skočil, myslel, že jdu pro zbraň nebo pro něco. A matka, která dělala oběd a nevím co, měla nůž v ruce, říká, tak toho už vám nedám, jo? To na mě strašně působilo, protože jsem věděl, že matka je na srdce nemocná, takže jsem neměl ani strach o sebe, ačkoliv jsem věděl, kam jdu, co tam jsou za poměry, ale měl jsem spíš strach o tu matku. Tak jsem byl přivezený na ten na tu ředitelství, kde bylo to. A tam mě posadili na židli a řekli mi, vyprávějte o své protistátní činnosti. Já jsem říkal, nemám vám co o protistátní činnosti říkat, protože si nejsem vědom, že bych něco protistátního dělal. No a najednou jsem dostal ránu zezadu přes ucho, že jsem z té židle spadl. A bylo mi sděleno, že se mnou budou jednat jako s třídním nepřítelem. Mnozí lidé, když už byli úplně na dně po těch výsleších a byli opravdu dobití a psychicky vyčerpaní, tak oni v podstatě říkali i jména lidí, které pouze třeba potkali a kterým opravdu tuto informaci pouze sdělili. Já jsem třeba seděl u toho výslechu a teď oni tam chodili z těch druhých oddělení. A ten jeden říká, kdo to tam řve? A říká, no to je ten zrzavý z Vratimova. Zase tam přišli druzí jiný den a říkali, co ten Polomský. Tež byl popravený tady. Říkali, ten už neví, co by řekl, tak vykládá lidi, které zná. My bychom museli zavřet půl Ostravy. Ty metody jejich byly strašně, strašné. To je nepředstavitelné, co oni s těma lidma dělali, jak jim nadávali, jak je ponižovali. Základem té výslechové praxe v 50. letech v Československu byly vlastně různé taktiky, které ti výslechovci využívali a které také velice umným způsobem oni potom kombinovali. To znamená, že oni věděli, potřebovali zkrátka toho člověka fyzicky a psychicky vyčerpat natolik, aby ho zlomili a on v podstatě podepsal to, co oni po něm požadují. Týkalo se toho třeba toho, že vlastně odpírali tomu člověku spánek, což když trvalo nějakou delší dobu, několik nocí se ten člověk vůbec nevyspal a nesměl si ani třeba lehnout, tak samozřejmě ho to velmi výrazně zlomilo. Často se děly úplně hrozné věci, o kterých vypráví třeba vězeňkyně z 50. let, že když je vedli k někam třeba k výslechu, tak oni jim zavázali oči a stačilo jenom říct, že po chodbě, po které ta žena šla, takže tam třeba nejsou schody a když tu informaci nedostala, tak se zřítila z těch schodů. Používali třeba na mužích drcení varlat, kterému říkali rajský protlak, nebo pouštěli vlastně elektrický proud do lidí. Byli lidi, kteří, jak jim rozbili nohy, jak museli sedět na to, už měli ruce rozbité nohy, nemohli chodit, tak je v dekách vozili.
a byl tam jeden bachař, který byl v koncentráku. Ten bachař říká, synci, co to s váma robí? Jo? A měl slzy v očích, protože jak viděl ty lidi, v jakém stavu je vozili do toho, tak si vzpomněl, co prodělal on a že je to znovu tady. Často vlastně ti muži z STB, ti výslechovci vlastně překonali ty metody právě gestapácké. Tady v těch 50. letech je to o to horší, že vlastně tu ten teror dělali vlastně Češi Čechům, což je v dějinách našeho jako národa nevídaná věc. Ani nevím, kdy prostě, a přišli s tím, že ať podepíšu prostě ten scénář, který oni tam měli. Já jsem říkal, já jsem protistatně nic nedělal, takže vám nic podepisovat nebudu. A oni mi říkali, co blbneš? Sikora už podepsal, tvůj bratr podepsal, tak co chceš, konfrontaci? Tak jsem věděl, konfrontace, že to je mlátit jednoho před druhým, jo. Mnozí lidé, kteří prošli těmi velmi drsnými výslechy, tak nakonec v podstatě rezignují a podepisují ty výslechové protokoly, v níž vlastně uváděli pod nátlakem něco, co sami nespáchali, co nikdy třeba neřekli, a chtěl se po nich hlavně ten podpis, to doznání. A když ti to lidé to podepsali, tak mnozí z nich, a to je případ třeba Zdeňka Růžičky, tak si mysleli, že potom u toho soudu, který považovali ještě za instituci pořád nezávislou a čistou, takže budou moci potom říct veřejnosti a svým příbuzným, že vlastně to udělali pod nátlakem a že to není pravda. Člověk uvažoval tak, ten režim nemůže trvat, jak jsme byli naivní, ten režim nemůže trvat jak 3-4 roky a to přežiju, ale mám se tu nechat zmrzačit, tak radši to a u soudu se potom budeme snažit obhajovat. Většina těchto naivních představ se potom zhroutila těm lidem v momentě, kdy do těch soudních síní přišli a viděli, že se jedná o obrovské divadlo, kdy ty soudní síně byly napěchovány lidmi, kteří se tam dostali vlastně po speciálním výběru na vstupenky. Tam byla jedna přísedící, ta se tam chovala jak v baru, taková černá, namalovaná, sedala si těm přísedícím na stůl a takové ty pozy. No prostě divadlo nejhoršího stupně, jaké jsem kdy viděl. Dokonce měli vymyšlenou i taktiku takovou, že diváci vlastně z řad veřejnosti tak se třeba po jednom dní střídali, protože oni měli obavu z toho, že člověk, který by tam seděl celou dobu toho soudního jednání, takže kdyby mu došly všechny ty souvislosti v tom, co tam slyší, co říkají ti obžalovaní, takže by ten člověk mohl mít nějaké pochybnosti o tom, zda je to pravda. Takže když se po jednom dní vždycky vyměnili ti lidé, tak oni viděli jenom nějaký a slyšeli nějaký výsek a tím pádem si neudělali nikdy ten celkový obrázek. U té veřejnosti chtěli zdiskreditovat, tam bylo hakenkrajcové vlajky, nějaké granáty, pistole a to říká, víte, to jsou oni. Byli to lidé, kteří byli takzvaně prověřeni, často úderníci, členové komunistických buněk v jednotlivých zaměstnáních a ti tam pak vytvářeli takovou atmosféru psychózy, hrůzy, vlastně strachu. Takže ten člověk nakonec zjistil, že není schopen ani před tím soudem říci, že ty výslechové protokoly na něm byly vynuceny. Přišla řada na mě a já už jsem byl tak unavený, že jsem nevěděl, jestli vylezu na ten stupínek a jestli tam budu moct to, tak jsem přišel a se mě ptali, co je tam. Tak, jak je to v protokolu. Děkuji. A tak potom v rozsudku jsem měl kajícné doznání Zdeňka Růžičky. Dalším důvodem, proč mnozí ti, kteří byli souzeni v těch 50. letech, u toho soudu si neodvážili říct pravdu a vyvrátit vlastně to, co na ní bylo vynuceno, byla také jednoznačná pohrůžka ze strany těch vyslýchajících a později některých těch justičních orgánů, že pokud je nebudou v podstatě odříkávat to, co je v těch protokolech, které oni se mimochodem učili před tím soudním přeličením na spaměť,
a byli z nich přezkušováni, tak pokud to neřeknou, takže jim hrozí mnohem vyšší tresty a ti lidé v momentě, když věděli pochopitelně, že už padají rozsudky, že padají velice tvrdé rozsudky, tresty smrti a tresty doživotních žalářů a 25 let těžkého žaláře, tak ti lidé u toho soudu nakonec rezignují a byli mnozí nakonec šťastní, že nedostali ten absolutní trest. My jako muži jsme byli zvyklí něco prostě obětovat, ale nejvíce postiženy byly ženy a děti. Dokonce přímo v těch instrukcích pro to, jak vést ty procesy, byly zmínky o takzvaném organizování veřejnosti, kdy se mluvilo o tom, že se mají konat schůze, závodní schůze na pracovištích, kde má vždycky promluvit někdo, kdo tam požívá nějaké autority, nějaký stranický funkcionář, a že má těm zaměstnancům vysvětlit, proč se to odehrává, kdo jsou ti souzení, že je třeba zvýšit bdělost, ostražitost na pracovišti. A většinou také ty pracovní kolektivy potom byly nuceny k tomu, aby vlastně ti lidé psali takzvané rezoluce, kde ti lidé vyjadřují pohrdání nad těmi, co jsou souzeni, odmítají jejich činy, požadují nejvyšší tresty. Padly tam 4 tresty smrti a to už Buchala popravili v Praze. Mobilizace těch lidí vlastně probíhala silně, byla to kampaň jak rozhlasová, tak tisková, tak přicházejí ty rezoluce. A případy, kdy vlastně někdo se postavil otevřeně proti tomu, jsou opravdu velice, velice vzácné. Funkce těch procesů byla ta, že měli dopad na celou tehdejší společnost, měli vlastně zastrašovat veřejnost a dávat najevo, že kdokoliv, kdo by se postavil proti tomu komunistickému režimu, tak může skončit podobně jako ti, kteří stáli v soudních síních. Takže těch funkcí, ty procesy plnili několik, ale co se týče opravdu celé společnosti, tak to bylo vytváření atmosféry strachu. Mám ještě někdy sny, kdy to prožívám všechno. V noci se zbudím propocený. To vás provází nejméně do konce života, bych řekl.